Co je, kluci, vy šetříte benzín? Na naftu, dobře, no, nejde to. Mám taková baterka, my jsme měli pustit rádio, víš? Aha, tak to jo. Tady nám odjíždí už naložený druhý vozek. Šup s tým na hrací plochu. Valíme písek, rozhazujem. Seč to jde. Tak. Jedeme, kluci, makáme, děláme. A vy tady děláte co, včil? Jsem padla. No vidím, že jste padli, no, to vidím. Ale my máme čistý svědomí. Jsou v rehabilitaci, já nemůžu dělat. Fakt? Jedete se, kurňa, tady. Šéf váš dělá, ale když se tady vakáte, Martě, není tě to blbý? Ne. Nechať ta tu dělat? Já to nemám v školu. Ta nemůže přestat, kdyby přestal, tak už je stopne. Tak, rozházený to máme, aspoň něco. Činu nabíl zítra zvedl, z postele. Já? Zkulte ho. Kuba se pustil do lajnování. Kuba jako budoucí člen výboru říkal, že se to musí naučit. Říkal, no, prej, že si to vezme, říkám, tak si to vem. Se práši, víš? No, tady největší ESO. Dnešního dne. Ježišmarja, on si musel udělat uprostřed hřiště pauzu, to snad není možný, oši, dívejte se na to. Položí kybl, vydechne a pokračuje. Druhá zastávka, 2 metry před lajnovačkou, no vydan na potřetí, ale dobrý, donesl to. Dívejte se na něho, kybl odevzdal taťkovi, lehne si u tyčky a kouří jak Rothschild. No, přesně tak. Jak říkám, kyblu odevzdal taťkovi a tatík bude chodit a dělat servis.